Čau lidi, my vás vítáme. Jsem tady s Denim, čau. Zdarec. A my tady budeme házet flašku z okna. A karbuju to. A je to takhle vysoký. Mega mrtě vysoký. Hej, tak to čvíš? Jo, můžu. 3, 2, koukej, ty míš to dolů. Mířím. Už to letí. To je ale GoPro virál. Tak počkej na tady, počkej, pojď sem ještě. Tak víte, my jsme měli asi 6 lahví vody, tak jsme jednu vyhodili, jo? Jo. Ej, no. Ej, a můžeme ještě házet další, jestli chceš. Hodíme? Já nevím. Ne, zrovna na to. Vypni to. Tak jo. To bylo po dnešní videoško všechno. My se s vámi loučíme a zdar.